Dnes plně prožíváme tuto výjimečnou. Uvádíme na svět tuto moravskou princeznu, osobní motorovou loď a předáváme ji vám veřejnosti. Naše obec překonává další významný milník ve své dlouhé historii a stává se díky ní říční velmoci. Naše myšlenka se převaluje v hlavě. Lidská Žlutava, Cítině, Babice, Hluštěnovice, Staré město, Uherské Hradiště, Kunovice, Kostelany, Nedakonice, Uherský ostrov a tak dál. Miša, Sehnalová, Čumpelík, Zdeněk, Musil, Matušková, Maňásek, Ulmanová, Bozděk, Malina, Smělík. Já se těším, že vám přinesete tato loď i spoustu zážitků v letošním prázdninovi a vyzkoušíte si to hned po nás, tak abychom dnešní den měli velkou radost, že jsme něco do kraje nového přinesli a budeme si to sloužit. No a po vodu Moravy, myslím si, že zaslouží naše speciální poděkování. Vážený pane hejtmane, vážení hosté, milí příznivci vodní plavby na Baťově kanálu. Zrušení 17 obcí z katastru podél Moravy na území Zlínského kraje vzniklo v roce 2005 za účelem jménem Morava, jménem snoubícím živel země s živlem vody, přeji ti mnoho šťastných plavek a pod kýlem vždy aspoň pít vody. Thank you.
teď mám opět na chvíli slovo já, ale přišel jsem se dostal zatel s kapelkem, zatelštějte, určitě, bude, absolutně. Teď programu, jak chcete pokračovat dál. Jestliže, nebojím se použít toho slova, přetížená loď Princesa Morava zvládne v pohodě svou tlaku, ale to se vám přetíže, tak by tady zhruba ta 20 minut měla být znova. Vystřídají se lidé a kdokoliv se bude to přijde, můžete, takhle tady bude dneska Morava, takže až do večera.